Sbor apoštolské církve v Praze dlouhodobě spolupracuje se členy japonské křesťanské misie. Do kostela Martin ve Zdi pozval na předvánoční večer své členy a jejich přátelé. Kromě dobré nálady tu vládla hudba všech žánrů, včetně současné japonské tvorby. Náš sbor dělá tento koncert téměř každý rok, takže my máme velkou tradici. Ovšem ve spolupráci s japonskou misí jsme to uskutečnili poprvé. Jsou to křesťané a my jsme jim samozřejmě nabídli naše prostory, ale taky jsme zjistili, že mají strašně rádi hudbu, českou hudbu, a proto jsme s nimi uspořádali tento koncert. Paní Roženová a její manžel hledali místo nebo církev, která by jim umožnila někde se začít scházet, někde jim nabídnout prostory. A protože já mám japonskou kulturu hrozně moc rád a vždycky jsem ji strašně obdivoval, tak jsem se s nimi osobně seznámil, a když jsme zjistili, že máme k sobě, co se týče názorů, víry, porozumění, by byly hodně blízko, tak jsme jim vlastně umožnili, že se v našich prostorách scházejí a určitým způsobem se pod nás začlenili, tím pádem jsou právně chráněni. Interpreti, kteří tady dneska vystupovali, tak jsou z větší části členové sboru Maranata anebo členové japonské misie. V našem sboru je hodně konzervatoristů, hodně profesionálních muzikantů a zase oni jsou schopni oslovit určitou skupinu lidí, takže lidé od toho očekávají takovou trošku vyšší kvalitu. A my jsme moc rádi, že mezi námi máme nejenom výtečné hudebníky, ale samozřejmě i výborné skladatele, protože tady dneska proběhly dvě světové premiéry dvou skladeb právě křesťanů, kteří chodí do našeho sboru. Zveme svoje přátele a ty vedeme, aby zase pozvali svoje přátele a užili si tu atmosféru, slyšeli takovou nenásilnou formou, příjemnou evangelium. Já věřím tomu, že lidé z tohoto koncertu byli požehnáni a samozřejmě japonská misie taky.